představujeme vám návleky na prsty Touch druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem k vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na novou nebo nově přicházející linii čínských lightů. U, Už před nějakou dobou, myslím si, že nějaký dva týdny zpátky, jsem dělal videjko, kde se líkla nová čínská desítka. VZ-132.1, no, ale už přece neuplynula nějaká doba a už máme nalíkovaný každý jeden tank z té linie. Za mě je to jedna z nejzajímavějších liní, která do hry přijde od třeba LT. Já jsem milovník Lightů. Vy, co na mě koukáte dlouho, víte, že já. Pak mám rád lighty, mám s lighty, mám hodně nahráno. Dragon, typ 62, čínský sedmičkový light. Je dosud můj nejhranější tank z celé hry, což je samozřejmě sedmičkový čínský light. A já osobně na čínský lighty čekám dlouhý roky, dlouhý roky, dlouhý roky. Konečně je to tady, budeme tady mít uh, novou linii, která bude začínat uh, od šestky a půjdeme nahoru. A uh, v tomto videjku si tak nějak v rychlosti ty tanky projedeme. Ještě nejsou k dispozici statistiky všech tanků, ale máme staty desítky, takže na to se podíváme, jak vypadá statisticky, jestli ten tank bude na papíře dobrý nebo ne. Dopředu říkám, že pravděpodobně jo, bude to strašně zábavná linie na hraní zakončená naprosto skvělou desítkou. Samozřejmě všechny tady ty informace čerpám opět z našeho komunitního Discordu ze sekce novinky, Odkaz na komunitní Discord nalazete v popisu, takže uh, můžete joinout, ať vám neuniknou žádný, uh, žádný další novinky nebo celkově. Uh, je fajn být členem na Discordu, je tady velká komunita, je tady uh, téměř 2,5 tisíce lidí, uh, i třeba pokud nemáte s kým hrát třeba na klanový event, uh, pro si tady můžete najít, rozhodně joiněte uh, k Discord. No, já to nebudu dál protahovat a jdeme se rovnou podívat na ty stroje. Uh, ten tady nebude začínat na 600, tímhle tím 59, 16 uh, 59.16. 59.16. Mimo to, že vypadá pěkně, vypadá to, že bude mít uh, hodně zajímavý uh, PBR model, fakt se mi líbí, tak vypadá jako malý tančík, uh, malej, rychlej, bez armoru. Uh, ten armor, nebo ten uh, neexistující armor, dá se říct, je taková takový signature celý té linie. Vypadá to, že tady ta linie, nebo respektive desítka, bude první light v té hře, který opravdu nebude mít armor. Protože Vickers, když vyšel do hry, měl tak moc dobrý armor, že dostával, myslím, dva armor nerfy. LTčko, úplně to stejný. LTčko mělo před nerfem lepší armor než 140 a i teď pořád, jako pořád cinká celkem dost. Sheridan, tam strašně trolí armor. Baťák reálně taky. Baťák po PBR mi přijde, možná to jenom subjektivní, můžete mi to potvrdit uh, třeba v komentářích, ale přijde mi, že i baťák hrozně bouncuje a právě ta, tady ta linie má být velmi papírová. A to, že takovýhle zajímavý uh, tančík, uh, uvidíme, jaký to bude mít dělo, jestli to bude mít uh, jedno ranku nebo třeba nějaký zásobníček, uh, určitě by to mohlo být zajímavý. Uh, rozhodně šestka, kterou asi uh, nikdo nic neskazí. Na sedmičce bude VZ 131, což je v podstatě přímý konkurent typa 62, tak nějak očekávám, že by typ 62 taky mohl dostat PBR a mohl by vypadat takhle nějak pěkně. Tohle je v podstatě odnož právě typa 62, záleží jaký bude mít dílo, pokud se nepletu, určitě mě někdo opraví. Na PC má menší a větší dílo s menší a větší alfou, to znamená, že v blicu bude mít podle mě určitě podobný dílo, jako má Dragon, to znamená nějak 200 alfa, Uh, nějaký dobrý hity, uh, což pokud se nepletu, tak na PC vodku má dost těch lightů celkem dobrý goly, ale jak říkám, PC vodku nehraju, určitě mě tady někdo opraví, uh, ale pokud vám seděl typ 62, uh, pokud máte rádi Dragona, tenhle ten stroj by měl být pro vás, protože bude velmi, velmi, velmi podobný. Na osmičce máme VZ132, uh, ty tanky jsou celkově hodně podobný, Uh, je to v podstatě dragon disky posazenej uh, od Jirvíš tady ten stroj podle děla to dělo vypadá strašně tlustý uh, otázka uh, co to bude za kalibr podle mě to bude nějakých 280 310, 320, 330 alfa asi to nebude větší ale jelikož ta desítka má alfu 330 tak předpokládám, že tohle nebude mít alfu 330 typu nějakých těch 280 uh, opět ten stroj by měl mít skvělou pohyblivost Velkou alfu, což je opět druhý signature tady těch lightů, že tady ty čín, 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 čí, čínský lighty budou mít relativně velkou alfu, třeba o něco větší porovnání s jinýma lightama, třeba LT, jako třeba Baťák. Ale o tom si povíme za chvíličku, až se budeme bavit o té desítce. Osmička, myslím si, že by to taky mohl být zajímavý tančík VZ132. Devítka VZ 132A, činění jsou hodně originální s těma názvama. Opět je to velmi, velmi podobný stroj, akorát hozený na, desí, na devítku. Velmi podobný té osmičce. Tady hned, si, hned z těch screenů vidíme, že tady budou nějaký dvě děla, protože tohleto dělo je úplně evidentně jiný než tady tohleto. Otázka je, jestli Jedno z těch díl je třeba stokový, druhý topový, nebo budou dvě topový děla, jedno třeba s větší alfou, menším DPM, k horším chováním děla, uh, druhý díl přesně naopak, uh, ale opět bude to tak nějak furt na jedno brdo, velmi rychlej, pohyblivé light s velkou alfou na to, že to je light daného týru. Plus opět uh, celkem dost pěkný PBR. -ko. A na vrcholku tohoto stromu je VZ132, pomlčka 1. Což je ještě jednou říkám stroj desítka, na kterou se těším už strašně dlouho, opravdu dlouhý roky, třeba 6 let. Vlastně v době, kdy vyšel Baťák, 17 nebo něco takového, tak já jsem v té době doufal, že budou čínský lajti právě kvůli tomu, že na Typově 62 mám nahráno strašně moc. Tenhle ten stroj bude pravděpodobně jedna z mých nejoblíbenějších desítek v moment, kdy vyjde. A tady u té desítky už známe staty nebo aspoň leak které který se testujou, takže se na ně můžeme podívat. Uh, ne, neděste se, že ten tank tady svítí modře, ty tanky budou normálně v tech který akorát uh, na testu nebo na super testu ty tanky bývají takhle kolektorský, uh, protože je přidat. Takže, uh, co se týče toho děla. Uh, máte 330 alfu na uh, apcr uh, 280 na goldu, ale máte 420 což je uh, což je velmi příjemná alfa, je tam nějakých 90 damage nárůst oproti uh, tomu základnímu cr uh, To znamená velká alfa, uh, silný hečka, uh, celkem i pěkná penetrace na těch hečkách. Uh, necelých 3000 DPM, -ko, uh, takový trošku drawback toho stroje bude právě jeho reload, uh, necelých 7 sekund, ale myslím se, že to kompenzuje právě za prvý ta alfa a za druhý to dělají jako takový uh, chováním. Protože 28 aim time a 0.336... Uh, přesnost, jsou velmi, velmi dobrý hodnoty. Hlavně ten aim time. Ta přesnost napovídá, že ty děla nebudou úplně snajperského typu. Uh, ty tanky, nebo ten playstyle bude takovej, že... Uh řekněme, budete hodně využívat tu pohyblivost, budete se snažit obtáčet tanky, A právě díky tomu, že máte 67 km za hodinu maximálku, cováte 20, máte přes 26 koní e, měrný výkon, koní na tunu, což je hodně moc. A e, i to, že má ten stroj jenom 5 stupňů deprese, napovídá tomu, že nebudete úplně schopni se přestřelovat e, přes nějaký horizonty. E, ten stroj bude o tom někam najet, někoho spotnout, zkusit si dát nějaký vstupní rány a pak použít pohyblivost a uh, odjet, změnit pozici a zkušet si odchytávat nějaký, uh, třeba zapomenutý enemáky, ideálně s uh, někým včetě. Věc, která je velmi důležitá, uh, u tady těch strojů otázka je, uh, od uh, kterého týru to bude, ale čínský leti budou mít svoji speciální mechaniku podobně, jako tomu má uh, LT a Objekt 84. Uh, ruští leti. Ruští lajti mají mechaniku, že při zásahu svítíte dvakrát tak dlouho. Čínský lajti, opět říkám, uvidíme, jestli to bude uh, jenom na high nebo i vodnějších nižších týrů, ale čínští lajti budou mít speciální mechaniku a to je, že se despotnou o 3 sekundy dřív. Normálně, když se spotnete a zajedete z vize enemáků, tak trvá 10 sekund, než zhasnete, než vás prostě enemák nevidí. Uh, 10 sekund, ty čínský lajti, nebo ta mechanika těch čínských lajtů bude ta, že z těch 10 sekund se to sníží na, na 7 sekund, o 3 sekundy, to znamená, že vy budete uh, méně svítit, nebo kratší dobu svítit, um, což je úplně super v tom, nevím, budete někde krosovat, uh, spotne vás nějaký metko nebo light, uh, vy si zajedete a relativně rychle byste se měli despotnout a opět můžete manévrovat. Uh, bude to velmi zajímavý, ten, tenhle ten stroj bude strašně nepříjemný uh, v late gameu, v pozdních fázích hry, uh, právě díky tady té mechanice, díky skvělé po pohyblivosti, díky vysoké alfě. Uh, myslím si, že by to mohlo být opravdu, opravdu uh, zajímavý. Co se armoru týče, ten jsem tady neřešil. Uh, vidíme, že na turetě 140 mm něco tam možná bounce, nějaký metka standardní municí, ale jinak uh, ten tank je papírový. Tady je na boku space armor, takže tam úplně nedobře půjdou stříle hečka, ale sem do vrchních částí uh, hečka. A pokud máte i silnější hečka, tak budete schopni spát normálně, to VZ to zepředu. Takže na to bude potřeba se dát pozor. Jsem celkem zvědavý, ještě když se vrátím uh, k těm mechanikám, jak bude spolu interagovat mechanika právě čínských lightů a ruských lightů. Protože mechanika ruských lightů říká, že po zásahu tank svítí po 10 sekund díl, ale ti číňani budou mít kratší uh, ten, uh, ten despot time. Tudíž možná to bude tak, že vás trefí LTčko a vám se sníží 3 sekundy, to znamená, že nebudete svítit 20, ale jenom 17 sekund. Uh, nevím, tohle to je určitě věc, kterou to bude chtít vyzkoušet, takže pokud jste se třeba někdo dostali na supertest, můžete to vyzkoušet za mě a pak mi dát vědět, jestli to, nebo jak vlastně funguje, jak, jak fungují ty dvě, bo jak budou spolu ty dvě mechaniky těch dvou liní lightů interagovat. Takže tak, Tohle to by byly čínský lajti. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si o těch strojích myslíte, jak na vás působí, jestli se na ně těšíte, jestli se je budete dělat. Rozhodně, a to vám tady přísahám, jakmile vyjdou čínský lajti, kontent se nezastaví. Budou videa, budou streamy a já si užiju dalšího lajta. Protože na každém lajtu ve hře mimo vykrse, tak mám nižší tisíce bitev. Baťák, tam mám pomalu i vyšší tisíce bitev, LTčko to stejný, uh, i na Sheridanovi mám celkem dost nahráno. Vlastně i s tím Vickersem mám možná k nižším tisícům bitev. Uh, mám rád lajty, mega se na to těším. Uh, hoďte mi do komentářů váš feedback, no a to je asi všechno z tohoto videjka. Děkuji moc, která, že jste koukli, v popisu už je nepotřebné odkazy. Uh, taky na moje socials a, na, a na můj e-shop touchgear.cz pokud se vám potí prsty při hraní mobilním zařízení uh, návleky touchgear jsou ideální řešení se vám prsty nepotil, abyste měli perfektní odezvu. Čekněte, třeba si udělejte radost na Vánoce. Tak jo, děkuji ještě jednou, že jste koukli a vidíme se u dalšího videa streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.